kolik je? Počkat, počkat, tohle znám. Řekni s maminkou ano, no tak. Co se stalo? Jako konec? S Bohem lásko, já jedu. No, už to chápeš? Aha, mám pochopit celý svůj život, že jo? Tak jo. Kdo mi ukrad kolo? Tenhle malý hajzl, to kolo jsem měl rád. Podváděla mě Jessica pár slova. No jistě. Jo. Kam zmizel Ben? Pí. Seš fešák. Kdy jsem byl nejblíž nějakýmu pokladu? Hele, nikdo se ho do zimy nedotkne. Přeskočme. Jdem dál. Kdy jsem byl ve svém životě nejblíž útoku žraloka? Ne, to není ono, myslím tenkrát. Fajn, kolik vln jsem sjel? Nedělej si ze mě prdel. Ty myslíš, že vlny a voda jsou nějak spojený? Jako nějaká univerzální jednota. No. Kolikrát jsem masturboval? Vím, že jsem spal se 37 ženami, ale 38. 39. Ale kolikrát jsem měl sex? Dobrý, kolik lidí jsem potkal? Nejstatečnější okamžik mýho života? No co ty, blbečku? Chceš k mamince, co? No? Fajn. A kdy jsem se nejvíc bál? Negativní. Jo. Jaká byla nejlepší rada? Víď tebou, tak ty oříšky nejí. Kdy jsem se nejvíc opil? No prdele ty, zmrdelo. Kamo, kamo. Hele, kamo, kurva. Kolikrát jsem řekl kurva? Kurva, kurva, kurva. Kolikrát jsme si plácli? Kdo mi byl v dějinách lidstva nejvíc podobný? Kurva. Ne, ne. Která z holek pro mě byla ideální protějšek? Ne. V celé historii světa. Paige? No ne. Tak, dej mi pusinku. Ani náhodou. Tak dobře. Kolik... Kolik jsem snědl vajec? Vdala se. Jo. A co teď zrovna dělá? Dobře. Fajn. Teď... moje nejšťastnější chvíle? Miluju, když jsme tu sami. To bylo hezký, ale... Thank you.
vše skončí. Nemůžu takhle dál. No, dobře. Dobře. Měl jsem to zachránit. Dobře. Byla to Paige. Vzpomene si na mě někdy. Dobře, kolik? Však víš, já nejsem. Já jsem nejde. Paige. Tohle je fakt konec.